Nový amfiteátr Cihelna v Lužicích u Hodonína. Místo pořádání dvoudenní akce rok poté. Krásné prostředí rybníku Lužák. Pojďte se na to s námi podívat. Dneska je pátek, týden před 24. nešťastným termínem a dnes tady na Lužáku koncert Daše a skupiny Martina Kunžáka a zítra v sobotu bude koncert Jiřího Zonigy a místní skupiny Easy Line. Páteční podvečer patřil zpěvačce Daše a kapele Pájky Pájek Martina Kunžáka, které můžete znát zejména z pořadu České televize Stardance, Když hvězdy tančí. Navodili perfektní atmosféru, zvali lidi ke zpěvu a tanci. Daša je opravdu velmi empatický člověk se srdcem na správném místě a svěřila nám, jak vnímala události loňského roku. Já jsem byla v šoku jako asi všichni ostatní, protože měla jsem pocit, že takové věci se dějí jenom někde v zámoří, v zahraničí a že to přijde sem do naší země, to by mě ani ve snu nenapadlo. Tak to byl šok prostě pro všechny a samozřejmě nejvíc pro ty postižené. No. Jezdíte často na Jižní Moravu a co se vám tady líbí? Já jsem v poslední době s chodou okolností jezdím velmi často a jezdím sem ráda, protože tady je to tak nádherné, pohodové. Baví mě mentalita zdejších lidí, protože jsou prostě takový otevření, dobře naladění a dokonce i sem, kam jsem dorazila, kdy tady před rokem byla totální katastrofa, tak já vlastně pořád potkávám usměvavé a dobře naladěné lidi, já nevím, jak to tady dělají. Co byste vzkázala všem lidem postiženým tornádem? Máte můj obrovský obdiv, protože přijela jsem sem, my jsme tady projížděli okolními vesnicemi, některé jsou zasaženy víc, některé míň, je to ještě stále evidentní, ale i za ten rok se udělalo tolik práce, že se říká, tady snad celý rok nedělali nic jiného, než vlastně dávali všechno do pořádku. Úplně mě to vehnalo slzy do očí, že co dokážou lidi udělat, kolik práce dokážou udělat, nesmírně jste tady pracovití. A tohle je obrovský obdiv. Vím, co to jako musí stát práce, námahy, protože sama jsem dům stavěla a ne za okolností, že by mi ho někdo zboural. A trvalo to mnohem díl. Jo, takže obrovský obdiv a držím vám palce, aby to tady bylo brzy napraveno a hlavně, aby se to nestalo nikdy znovu. Dvoudenní koncertování v Lužicích u Hodonína pod názvem Rok poté je poděkováním pro všechny pracovité a empatické lidi. Oficiální připomínku událostí však obec teprve chystá. 24.6. ve čtvrtek v 18 hodin proběhne v prostoru mezi Sokolovnou a radnicí takové pětní nebo důstojné připomenutí události, které budou v tomto dni rok staré. To je to nešťastné katastrofické tornádo. Přijďte na tu událost vzpomenout, přijďte si ji připomenout. Součástí té akce bude představení knihy Tornádo, která v těchto dnech byla dokončena a zpracována, už ji máme k dispozici. Bude součástí těch připomínek bude odhalení pamětní desky na Sokolovně, která byla středobodem toho potornádového dění. Bude i nějaká výstava velkoformatových fotografií na Sokolovně a bude tam se promítat nějaký 10-12 minutový takový sestřih z různých videí, které jsme obdrželi od hasičů, od policie i od fyzických osob, od zasažených osob, které nám poskytly. Nechceme dělat z této připomínky, z této vážné a tragické události, nechceme dělat nějaký party, nechceme z toho dělat nějaký country bal, nebo jak to mám nazvat. Skutečně chceme si to připomenout důstojně, vážně a špětně. Bude součástí, potom bude samozřejmě nějaké posezení společenské s nějakým občerstvením, kniha, posezení, občerstvení, všechno je zdarma, jste vítání. Přijďme vzpomenout na ty události, které jsme tady v Lužicích před rokem společně prožívali, které jsme společně museli nést a které jsme snad i společně unesli.